vás follow. Tak jdem na to. Draku, hele, jak točíš tu zatáčku, že jsi ji vybral, ty tam vozíš ty děti, nebo co to tam vozíš, vole, to jako, vole, je fakt trapný taky, ale. Ale já se tomu jako zasměju, ale zasměju se tomu, jako kdybych.
úplně. Já jsem se tak ještě víc. Čau. Jsem co? Řekni, ty vole, teda ty krám. Ty píče, to nejde na prosánka. Jsem už čekal v sobě, ty vole. Ty vole. Hele, ty už tady máš plnou. Jsi zapoknutá, ty vole. Přes plnou čáru. Bože, dědek, ty vole debilní. Ježiši, jak ti vole, ta. To je píča, vole. Jak mám asi vidět? A jak byste to udělal vy? Jak byste to udělal vy? No? Tady neuvidím. Kokot. Pražský. Seš ty? Možná. No? Yeah.